Pokud těžičou lidí, dneska si ukážeme, je to sice měsíc později, ale dneska si ukážeme, jak prodloužit Windows 10 podporu do roku 2032. Budete na to potřebovat actually vlastně ve Windowsu přímo udělat pár věcí, ale jednu věc si stáhnout, a to je ISO s Windows 10 IoT Enterprise, dám odkaz na stažení vlastně. IoT Enterprise LTSC, abych byl přesnější. Jo, já ho mám tady, takže já si ho sem dám. Tak. Tak, trochu seká, to se omlouvám. Tak první věc budete potřebovat jít si Windows R a dáte regedit. Tak a potřebujeme jít do HKey Local Machine, Software, Microsoft, Windows NT, Current Version, a to je všechno, jo, Current Version, tady si dáte Edition ID. A dáte si, co tam má být. Enterprise S. Enterprise S. Tak a teď přemýšlím, jestli to chce restart, takže vyzkoušíme. Dám. A? Tak, ne nyní. Já jsem mi trochu počítač použil. Omlouvám se. Tak. No. Mám pocit, že máme drobnou chybku. Vidíme.
No. Tak. Zjišťuji, že to mám špatně. Tady musí být... Tady musí být ne Enterprise, ale IoT Enterprise. Tak. Takhle. A to ukončíme. A spustíme instalátor znovu. Tak. Tak, ano, přesně to je to, co chcete vidět. Zachovat osobní soubory, instalovat Windows 10 IoT Enterprise LTSC. Takže dáte jenom nainstalovat a počkáte. Tak. Změna licence byla úspěšná, takže změna Windows 40, takže když si dáme teďka aplikaci, Windows 10 IoT Enterprise LTSC, je důležité, abyste tam měli to IoT Enterprise, protože tam má podporu do roku 2032 a ne do roku 2027 pouze, protože klasický Enterprise pardon, má podporu jenom do roku 2007, teda 2027, tak. A jak vidíte, tak tady se objevila tady ta krásná věc, což je systém Windows není aktivovaný, což vyřešíme za chvilku. Každopádně jste si taky všimli, že se nám nastavila tapeta na černou, to je z toho důvodu, že vlastně ve Windows LTSC nebo IoT Enterprise není Windows Spotlight, který jsem tam měl nastavený, takže proto je tapeta černá. Anyways, tady do tohohle z toho škaredého prohlížeče půjdeme. Nechci nic. Tmavý lík. Tak, a dáme si Microsoft Operations Scripts. Každopádně je tady tohle doporučuji používat jenom pokud vlastně si prodlužujete tu podporu na Windows desítkách. Vždycky je lepší si klíč jakoby Windows obstarat legálně, protože nikdy nevíte, s kam ten klíč může pocházet, ten kradený, Microsoft to může deaktivovat, jo, nebo legal stuff. Ale každopádně tady třeba HVID, tak. Počkáme, až se nám to inicializuje, aktivuje, pak si budete moct změnit téma, nastavit si jinou tapetu a tak dále a tak dále. Každopádně byste měli mít už podporu do roku 2032, můžete Windows 10 používat ještě do té doby.
předpokládám, že do té doby už většina z vás, tím nechci nic naznačovat, ale většina z vás už bude mít vlastně jakoby počítače, které prostě Windows 11 třeba podporují, nebo se rozhodnete třeba jít na Linux, to už čistě teoreticky záleží na vás. Takže nějak tak a exit, hotovo. Když si dáme start, nastavení, aktualizace zabezpečení a aktivace. Tak, systém Windows je aktivovaný pomocí digitální licence propojené s vaším účtem Microsoft. Nice. Ano, jsem tu přihlášený Microsoft účtem, protože instalace Windows mi tak nějak nedovolila dát si lokální účet. Tak, tady můžeme dát třeba barvy, tady si můžeme dát třeba tmavá, protože nesnáším světlej režim. Čímkoliv. Tapeta, můžeme dát zase obrázek, můžeme dát Windows 10 tapetu klasickou a máme hotovo. Pro zjednodušení, abyste pochopili vlastně, proč Windows 10 LTSC má delší podporu než klasický Windows 10. Je to z toho důvodu, že LTSC zaprvé znamená Long Term Servicing Channel, což je, že prostě, že tam ta podpora je opravdu delší a je to hlavně dělané z toho důvodu, že tyhle Windows edice jsou původně dělané na počítače, které prostě potřebují běžet stabilně, potřebují běžet nějakým způsobem dlouho, takže já nevím, jako třeba bankomaty, počítače, na kterých běží třeba, nevím, samoobslužný software jako pokladna, jo, nebo další takovéhle jako případy, je jich spoustu, ale já si teďka zrovna na nic nevzpomenu. Takže proto to má delší podporu a tím pádem proto tady ten Windows taky je na verzi, začínal jsem na 22H2, tady ten je na 21H2, tudíž on nedostává aktualizace funkcí, žádné novinky, jo. A kdybyste si ho nainstalovali bez upgradeu, tak vlastně tady nemáte ani Copilota a ani Microsoft Store, protože ani vlastně Outlook, protože tady většina těch funkcí, aplikací prostě nejsou v tady tom Windowsu potřeba, takže tam prostě nejsou. Samozřejmě Windows Store se dá nainstalovat pomocí nějakého příkazu v PowerShellu nebo v příkazovém řádku, teď si nejsem jistý. Jo. Každopádně to bude pro tato video všechno. Já doufám, že se vám líbilo po půl roce, že jsem něco natočil, vydal, nebo po dílech půl roce, ani nevím. Konečně jsem dostal nápad a možnost to natočit, takže tak, jinak se omlouvám, že je to měsíc pozdě. Prostě chtěl jsem to natočit hnedka v tu chvíli, co prostě měl skončit podpora Windows 10. Ale nějak jsem k tomu neměl prostředky, takže proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. A hlavně už tuhle metodu mám vyzkoušenou. Na nic, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nezapomeňte dát like, pokud aby vám neunikly další videa, pokud nějaká vůbec budou. Nápadů je málo, na tady ten kanál obzvlášť, takže odběr a my se uvidíme zase někdy příště, zatím se mějte. Čau.